zrovna jsme přišli do našeho hubu, byli jsme fotit outfit s Kamčou, který bude naprosto super, protože je to šikovná. A teďka tady máme otvíračku, jako oficiální otvíračku Olympus Roomu, který pro nás připravil Olympus, logicky. Je to vybavený různýma objektivama, stativama, foťákama a máme místnost s plátnama, kde můžeme jako skvěle fotit produkty a natáčet videa. Takže budeme to se točit o 106 a fotit, protože se těšíme, až nás tam pustí. Máme tady taky skvělý pohoštění, spoustu jídla, dortů, prostě. Paráda, no, určitě uvidíte na záběrech a budeme vám tím dát chutě. Pak nás čeká ještě pár akcí, na který vás určitě vezmeme sebou. Zatím se mějte, ahoj. Ahoj. Měl ježiš, ty dorty vypadají tak skvěle. Všechno je to alkoholický, kdybyste chtěli někdo nealkoholický. Děkuju, já si dám ráda alkoholický. Natoč si to. Počkej. Už to bude. Je taková krásná mušička, ale tak prosím. A kde jí mám střih? To je úplně škoda. Takhle. Rozvaší, prosím, že? Tak můžu. Počkej. Ano. Bude to někdo počítat, nebo tak? 3, 2, 1, 5. Střih. Vítejte. Holky, ta stěna, jak je nádherná. Já jsem se záběrnu, bez to šatky. Jo. Míšo, co na to říkáš? To je rozkrý. Ježiš. Strašně fashion, ne úplně takové. Ne, já si nejdeme prostě tolk. Já jsem to. To úplně spíš. Ha? Workshopy? Úplně dotvírá. Je to nádhera. Je to nádhera. Jsme úplně nadšený. Tak, a ještě teda jedno tady překvapení, nebo překvapení, to spíš vám tak chceme jako představit. Tak módní doplňky pen. Míšo, to je od té blogerky, jak jsem ti říkala. Ty Ingoustový. Sarah Michaela. Ta je úplně úžasná. Takže si to pošajte. A ty kabelky. Co to baštíš, Kristý? Asi malý novej. Baštím jako mini bagetku s lososem a s vajíčkem a srkou. A odkud to je? Povědej. Světozoru. Ze Světozoru, viď? Je, tady jsou písničky z Lásky nebeský, jak se jmenuje. To máme na toho Valentína, aby si se naladil. A jo? Co to nemějte, že mám nějaký test? Kdy to vůbec nedošlo? Že to je valentínský tady? Ahoj, takže my jdeme zrovna z hubu, kde jsme se skvěle najedli. Otevřeli jsme naší Olympus místnost a bylo to hrozně vyčerpávající. Vyčerpávající, ale skvělý. Skvělý, no. 3 hodiny prostě a úplně jsme takový vyždímaný. A to nás čekají 3 další akce. Tyhle 3. To se zblázně vtrhnout. Nejradši jsme hodili šlofíka, ale jdeme teď do kosu, pak jdeme na večeři a pak jdeme ještě na party do foodshopu. Na release party jsou Air Force. Ale my prostě tady ty dny milujeme, když jsme produktivní. Přesně, taky produktivní, prostě od rána do večera děláme něco prostě pro blog ne, a pro vás, ještě, taky, že máme to pro vás nějaký posty, že jo, zajímavý. Já jsem zrzavá. To je světlo. To je hnus. No, takže teďka jdeme pro auto, zaparkujeme a jdeme do kosu. Do Zary? Omylem. Úplně. A máme tady úplně poslední prostě kouteček slep, takže si jdeme zkusit pár kusků a ukážeme vám je. Ale spíš to,
To bída prostě, že to úplně jako... To je ten hrůz, na který nechám ani lidi. No Míšo, ty jsou docela cool tady ty, viď? Docela cool clothes. Kolik stojí? Za hodně, 300. 300, no tak předraženě. Narazila jsem na tenhle ten super overall. Musím nosit červenou a je to chyba, protože mi slyší. Kristý, co máš? Moc, a je to krásný. Máme dva kabáty a jedny šaty. A už nevím, že vám je ukážeme. Nafotíme suprovej lookbook. Přesně tak. Navázali jsme takovou zajímavou spolupráci s Kosem. Takže se těším, až to zrealizujeme a bude to cool. Těšíme se. Vybrali jsme si krásný věci v Kosu. Byla to makačka. Mě skoro nic neslyšelo. To bychom měli. A teďka jdeme domů, dáme se trošku do pořádku. Ano, Míša je načná hlavně z tašky. Ne z toho kabátu úžasného. Ale jdeme teďka domů, trošku se refreshneme, protože jsme si převlíkali asi 10krát jako roláky a svlíkali. Uj, to jo. To bylo strašný, jako máme úplně opatlený, potřený make-up. S elektrizovaný vlasy. Takže se upravíme a půjdeme na večeři do Nalivárny. Další obchod. Ne. Už nemíš, já už jako fakt nemůžu. Já jsem nenormální. Ne. Jdeme ještě sem jako? Se podívat, co myslela. Outlet centrum, mají slevy, to ne. No, jsem šílená, nemala. Jsem nemocná. Ani nemám peníze. Nemám peníze, ale si tam musím. Čekáme na jídlo a jsme strašně hladoví, viď? Tak vás zdravíme, jdeme zrovna z večeře z Nálevny. Byli jsme tam s holkama z Elite Bloggers a Jonem. Elite Bloggers a Jonem. Nebylo to takový fancy, jak si všichni představujete. Byly tam žebra a prostě kusy asi masa a hot dogy. Žádný prostě bloggerský tortíčky. No. Jako pro žádný ladies jako. Bylo to takže pro pořádný chlapy. Ideální, pokud se to vzdělá vzdělá chlapa. No, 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 na dobrý pivo. Jako masa na ipu. Příjemná tak. Změna, no, super to bylo. Byli jsme tam mají 3 hodiny, už jsme úplně unavený po dnešku. Dneska jsme a jako překvapivě jsme odpískali food shopu. A budeme ještě stříhat a psát články. A zítra jdeme do školy. Juhu. Takže se jdeme pořádně vyspat. A byl to skvělý den. Doufám, že jste se s náma užili. A těšte se na další vlog. Mějte se. Pa.